Zdravíčko, já tě vítám u třetího dílu, kde zkouším divné kombinace jídel. Samozřejmě nesmíme zapomenout na pana Kyblíčka. Jako první tady mám kombinaci banánů a kečupu. Myslela jsem si, že to nebude takové zlé. Nice. Když jsem se do toho zakousla, tak ten kečup se mi vůbec k tomu banánu nehodil. Čekala jsem to mnohem horší, ale že by to bylo nějak dobrý, to se taky říct nedá. Dále tady mám horálku, sýr a salám. Salám nemám, ten jsem zapomněla koupit, takže to bude jenom horálka se sýrem, snad vám to nebude vadit. Každopádně, tahle chuť mě celkem překvapila, ale není to asi nic, co bych si chtěla dávat každý den. Tahle kombinace neurazí, ale ani nenatchne. Poslední, to jsem jako žasla. Mám tady vanilkovou zmrzlinu, což jsem vzala piknik a sojovou omáčku. Řeknu vám, byl to pěkný hnus. Určitě mi napiš do komentářů, co bych měla vyzkoušet v dalším díle a my se uvidíme příště.